Ahoj děti, na straně nadepsané P, plný kruh, v prvním cvičení jste si procvičili čtení písmen. Nyní si vezměte sešit a procvičíme si také psaní písmen. Já vám nadiktuji postupně šest písmen. Takže máte ostře ořezanou tušku, hezky sedíte a posloucháte, co vám budu diktovat. První písmeno, které nadiktuji, je písmeno M. Tak, počkám. A pro vaši kontrolu píši písmeno M. Zkontrolujte. Vynechte mezeru. A další písmeno. A. Máte napsáno, proto mohu psát kontrolní písmeno A. Píši písmeno krátké A. Žádná čárka. Zase mezera. Máte? výborně. P. Takže kontrola, píši písmeno. P. Mhm. Mezera. E. Mhm. Pořádně jsem to protáhnul. E Už máte napsáno. Já napíši písmeno E Prší od zhora čárka. Další mezera. A diktuji písmeno S. S. Tak kontrola písmeno, s. jsem napsal. Mhm. A sliboval jsem šest písmen, takže ještě jedno. O. o. Tak píši písmeno o. Krátké o. Máme napsáno? Vždy budeme po sobě diktát číst. Tak jdeme na to. M, A, P, E, S, O. Máte dlouhé E? Zkontrolujte. Dobře, výborně. Takže máte za sebou další diktát písmen.